dějte na TechAgru 2018. Právě se nacházíme v pavilonu V v expozici společnosti AgriCS, která zde zastupuje vlastně značku Case. Značka Case zde prezentuje svůj klíčový vlastně produkt letošního trhu, mezi který patří nový Maxum. Proč nový Maxum? Protože do kategorie střední třídy traktorů s výkonem od 115 do 150 koní přichází s tím nejlepším, co zákazník může získat. Zde na výstavě prezentujeme model 145 s novou 8-stupňovou převodovkou Active Drive 8, která nabízí celkem 8 rychlostí celkem ve třech skupinách. Dohromady má tak uživatel k dispozici celkem 24 rychlostí pro jízdu vpřed a 24 rychlostí pro jízdu vzad. Tato převodovka nabízí celou řadu pokročilých funkcí, mezi kterou například patří Smart Lane Shift, Smooth Shift, Active Clutch, Pedal Kickdown nebo Memory Shuttle. Jsou to všechno funkce, které zákazníkovi pomáhají usnadnit mu jeho práci, zvýšit produktivitu práce a co je nejdůležitější, snížit spotřebu paliva. To je také to důvod, proč německá zkušebna DLG udělila tomuto traktoru vlastně titul nejúspornější traktor v této kategorii, protože je úspornější o zhruba 10% než jeho další konkurent nejbližší. Traktor jako takový přebírá design po vzoru traktoru Optum CVX. Má krásný dravý design s dynamickými křivkami a tady na těch Agru máme ve speciální vlastně edici Signature Edition, což znamená, že zákazník může tento traktor získat s cenovým zvýhodněním až 125 000. Plné LED osvětlení, které obsluze pomáhá především při práci v noci. Kabina nabízí vlastně luxusní sedadlo řidiče s odvětráváním, s aktivním pružením, klimatizací. Vlastně všechny funkce si obsluha nastavuje pomocí loketní opěrky Multicontroller, která se snadno ovládá, je zde vlastně umístěný joystick, také pročelní nakladač a vlastně ovládání celého traktoru nebo nastavování různých funkcí probíhá přes dotykový monitor AFS Pro 700. Dalším vlastně z exponátů, které tady v naší expozici najdete, jsou dvě vlastně modelové řady traktorů Puma. Jedná se o takzvanou kategorii malá Puma, která je zákazníkům dostupná od výkonu 150 až 165 jmenovitých koní. A pak se zde nachází vlastně kategorie velká Puma, která je dostupná od 185 do 240 koní jmenovitého výkonu. Tady na těch Agru jsme si připravili speciální vlastně limitovanou edici traktoru Puma Limited Edition Red Power. Tyto traktory jsou v krásném metalickém lakování, vlastně se speciálním zbarvením disku s červeným ploužkem. Puma jako taková patří mezi jeden z nejoblíbenějších traktorů Case jak v České republice, tak také vlastně v celé Evropě, protože nabízí optimální poměr výkonu a hmotnosti a je dostupný také za příznivou cenu. Tyto traktory jsou vlastně univerzální pomocníky pro každého farmáře, jsou hodné jak do dopravy, tak pro polní práce lehčí, jako je například příprava, tak také práce s výběrovým řídlem, například při sečení. Král mezi kolovými traktory, to nemůže být na českých polích nikdo jiný než Magnum. Tady vlastně v naší expozici najdete Magnum 340 HD. HD znamená, že tento traktor má vlastně provedení náprav kategorie 5. Je to vlastně traktor stvořený pro těžké polní práce, tahově náročné, jako je například hloubkové zpracování půdy, orba, kypření. Vlastně to HD znamená heavy duty. A je to, že ten traktor má nápravy pro vedení HD, je tam vlastně vyšší účinnost brzd, větší poměr polos a vlastně ten traktor zvládá vyšší užitečné zatížení. Co se týče motoru, tak Magnum pohání vlastně 6-válcový motor o objemu 8,7 litru.
originálu nemůžeme mluvit o ničem jiném, než Taktových Patrak. Taktových Patrak mají na českých polích již více než 20letou tradici a o tom svědčí také to, že jsou lídrem na trhu s pásovými traktory. V České republice do dnešního dne jezdí zhruba 125 traktorů k modelu řady Patrak. Jednou z hlavních novinek pro letošní rok u traktorů Patrak je to, že tyto traktory vlastně získají novou plynovou převodovku CVX. Tady na výstavě TechAgro 2018 prezentujeme Patrak 540 CVX, který se řadí vlastně mezi stereově nejsilnější čtyřpásové vyráběné traktory s CVT převodovkou. Mezi naše zákazníky se řadí jak velké zemědělské podniky, tak také vlastně soukromí zemědělci, obce nebo komunální podniky. Z tohoto důvodu jsme si tady pro zákazníky připravili také vlastně demonstraci vlastně farmy, která využívá traktory vlastně nižší modelový řad. Vystavujeme tady modely Farmal A, Farmal C a Luxum. Když to vezmu, tak tady za mnou stojí vlastně Luxum 120 provedený středním nakladáčem LRZ100. Modelová řada takového Luxum je novinkou roku 2017. A vlastně zákazníkům přináší v tomto segmentu to nejlepší, co traktor může mít. Proto říkáme, že je to top traktor ve třídě 100 až 120 koní. Luxum jako takový znamená vlastně Luxum zářivé světlo. Je to o tom, že traktor přináší například řadu přívětivých funkcí a prvků této třídě. Takovým jakoby revolučním prvkem na tomto traktoru je jeho vlastně převodové ústroj, které nabízí 32 rychlostí pro jízdu vpřed a 32 rychlostí pro jízdu vzad. Převodové ústroje v tomto traktoru nabízí celou řadu pokročilých funkcí. Je to například jakoby automatické řazení pole silnice. Výšice,